Čau, máte rádi paragraf? Máme, no. Máme. Máte tady hroznou tým, ale děkuju. Tak výborné je paragraf. Tak dík, no. Ahoj, máte rádi paragraf? Jako paragraf 19, jako pisálka 30 cm vibrátor. Co si to? Miluju to. A ty? Jo, miluješ 30 cm vibrátor. A co ty? No jasný, že mám. A ty? Ahoj. Tamhle děcka mě neslyšej, ale děkuju. Ahoj, někdo si tady. Čau. Máš rád paragraf? Jasně. Výborně, máš rád paragraf? Jo. Máš rád paragraf? Děkuju. Ahoj, máte rádi paragraf? Milujeme paragraf! Máš rád paragraf? Výborně, máš rád. Děkuju. Čau, kucí. Máte rádi paragraf? Máme, no. Ne, děkuju. A holky, máte rádi paragraf? Jasně, ne. A vy kluci, máte rádi paragraf? Máš rád paragraf? Jo. Tak promluv, ne. Jo, vole. Děkuju. Ahoj, miláčko. Máte rádi paragraf? No, jasný, paragraf. Ježíš, super, díky moc. Je, kámo. Výborně, co ty? Máš rád paragraf? Ano. Ahoj, ale máte rádi paragraf? Šep. Máte rádi paragraf? Já jsem na něj poprvý, já ho neznám. Nevadí, co ty máš rád paragraf? No je. A vy tam, máte rádi paragraf? Jo, díky. Ano, dá se to. Halo. Čau, máš rád paragraf? Já jen moc neznám, ale teď tě uslyším. Výborně. Mám jich cédo. Tak snad budu dobrý. Výborně. A ještě spásná myšlenka tady vedle. Ano. A zpěvák, jak bylo řečeno, od starší populace je takový milej, hodný a zpívá v takový krásný kapava. A má 30 cm vibrátor. 30? Já jsem slyšel, že 45. Tak ujíme. Ahoj. Je, hele, vy to tady prodáváte. Máte rádi paragraf? Výborně. High five. Čau. Čau, hele, máte rádi paragraf? Výborně. Čau, hele, jste tady na paragraf? Jo. Výborně. A jakou songu máte od nich nejradši? Cože? No, já neznám. To je správný. Co to je? Já je poznám. To je výborný. Já jsem tady já taky poznala. A to je odvážný od tebe? Paragraf. Právě, že jo? Výborně. Protože každý punk se cení. To je hezký. Čau, díky. Pánové, nazdar. Máte paragraf? Ne? Jo, máme, ale... Poprý jsme viděli na Benátský, tak teď se nebo dívat po druhý. Poslechnete. Paráda, děkuju. Nazdar dámy, máte paragraf? No, jdeme vůbec nevíme. A tak těší. Ale hele, kolega, tyjo. A těší se? No, těšíme se. Jaký máš teda song? Co? Dobrý, pohodě, kolega bude vědět. No. A díky. Já jsem to neslyšela. Já mluvím jako debil. Jaký mám ráda song? Jaký máš ráda song? Ten večerní. Tak ta přítelkyně toho pochcadili z paragrafu pisat. To si děláš prdel. Já oznámenu z vyprávění. No. To je samý. To je samý, nemůžu na zkoušku, protože přítelkyně tohle a tam to a blablabla. Taky domácí typ trošku. No, nevadí. Jaká domácí typ, jo? Tak to nikdy. Výborně, děkuji za názor. Co ty, ty jsi taky přísedící. Ale já vůbec nevím, proč tady jsem. Řekli půjde. Ty vol točej, ne, tak dobrý. Ale ty máš tričko. No, tak jako já jsem jasný saté. A jaký máš na song? Beďňák. Beďňáku, jaký máš na song? Jaký máš na song, Beďňáku? No, takhle. Takže já samozřejmě mi dá se, že jo? Výborně, děkuju. Ale... Děkuju. Jo, jo.
Tak zdrav, máš rád paragraf? Co? Máš rád paragraf? Jasný, ale. Výborně, dík, čau. Co ty, nazdrav, máš rád paragraf? No já ho se neznám. A poznáš je, těšíš se na to, že poznáš? Jo, samozřejmě. Je to alkopánk, bude to paráda. Takže tři panáky a pohodně. Ale nemůžu, nejde, pracuju. Dík, čau. Hej, nazdar kluci, máte rádi paragraf? Určitě. Paragraf je nejlepší. Výborně, a těšíte se. No tak jo, jasně, teď na to jsem sem přišel. A jaký máte rádi song? Cože? Jaký máte nejradši song? Satanovi koule. Jo, kámo, konečně panoušci, výborně. Co vy, máte rádi paragraf? Paragraf nejlepší. Výborně, děkuju, děkuju. Máš rád paragraf? Výborně. Kluci, kluci, máte rádi paragraf? Tak děkuju. Čau. Hej, člověče, já tady mám takovou anketku. Ano. Ale máš rád paragraf? Ne. Ježišmarja. Banda Čuráku, podívej se, ne? Zubení, Obado, jo. Ty tady stál. Akor. Ano. Masák. Masák. Ani nemá, nemá cenu. Masáku nemáš cenu. Ani nemá cenu komentovat. Tak cenu má, ale... Nevím jakou, ale to je tak celý. Jakou? Lidi tě tady stále neznají, ale přijde tě poznat. Těšíš se? Já se na to těším. Bude to krásné. Děkuji. Ahoj. Ještě je tady taková spekulace. Ano. Má tvůj vibrátor 30 nebo 45? Ten vibrátor? Chceš to zkusit? Aj, au. Moje pozadíčko je malé a útle. Kolik tak máš prdel? Jau, zkusíme to. Hele, tak já se budu těšit. Čau, přišel to paragraf? No jasně. Ne, dobře. A co jiného? Těšíš se? No jasně. To jsme rádi. Tak dík, ahoj. Pánové, přišli jste na paragraf? No jistě. A těšíte se? Jistě. To jsme rádi. Děkuju, děkuju. Pánové, znáte paragraf? No, velmi dobře. A těšíte se? Máme a těšíme. To je paráda, děkuju, děkuju. Čau, hele, jsi tady na paragraf? Ježiš, co ti děkuju? Děkuju, ahoj. Holky, holky, jste tady na... Jako předtím, nic nevíš. Děvčata, znáte paragraf? Jo? Jo. A těšíte se? Ty jsi molzeskej klub? Jo, je výborný. Děkuju. Ne, ale molzeskej, kolik ještě paragrafů potřebuješ? To nevím. 219. A... Ano, chce na tu kameru. Slečno. Paragraf, jo? Jo. A těšíš se? Jasně. Tak jo, dobrý, díky. Tak to mraje brácha, kámo. Co? To mraje brácha, kámo. Tvůj brácha tam hraje, jo? To je, je. Jo, tak tvůj tam hraje syn. Tak, to je dobrý, ty jo. Hej, co vy? Ahoj, přišli jste na paragraf. Já vím, já neposlouchám, ale jste nebych je poslala, kluky. Takže by se poslala. Ale těší se. Super, bych je poznala, kluky. Jo, takhle, tak to jo, a ty taky. Posadně jo. Výborně, děkuju, děkuju. Nazdar čtenáři. No. Máš rád paragraf 219? Vůbec se neznám. A rád je poznáš? Ne. Dík. Tak s tím dohojí zvolím, protože jenom šloku. V pohodě. Thank you.